Tak tam neskákej, ne? Proč tam chceš skákat? Já nebudu skákat do té vody. Teď tam směl nějakou loď ti proplula. No tak já nevím, proč se v tom musíš koupat. Však to ani není modrý ta voda. Tak skoč, dělej, nebo se mi vybije baterka. No šup. Jej, tak já ti musím pomoct a ještě klackem, ne? Tak skoč! Tak skoč! Já ti tam musím strhnout. To jo.